Já vás vítám na dnešním nahrávání a natáčení silvestrovského pořadu pro rádio Regina DAB Praha. To musím říkat celý. Vážení přátelé, tady to se ještě nenahrává, to se ještě nenatáčí. Nejdřív si musíme říct pár základních pravidel. Prosím vás. Vy, kdo máte hloupý telefon, já, tak ho normálně vypněte. Vy, co máte chytrý telefon, tak já vás navedu. Tady nahoře je taková lištička. Tak, a můžete si vybrat zvuk vibrace, stlumit, zvuk, anebo letový režim, režim letadlo. Tak já vás poprosím, Ježiš, já ho nemůžu všichni najít. Vypněte si telefony do režimu telefon. Letadlo. No, ty vole, moje nervy. I vy, kteří normálně nelítáte, bojíte se v letadle, tak i vy tam máte režim letadlo. A ten si teď zapněte, prosím. Jinak nám to začne bzučet a musíme celý večer opakovat znova. Maria. Uf. Tak, já si to taky vypínám. Tak, kam se teda potom já teď udělám pokus, já zkusím prozvonit na Sandru Novákovou a zjistíme, jestli si vypnula telefon. Dovolal jsem se do hlasové schránky, výborně. Uf. Tak, teď zavolám panu Dietrichovi. Tak, všichni máte režim letadlo, ano? Tak, co bych vám ještě řekl? Dnešní večer se bude zaznamenávat jak na magnetofonový pás pro digitální rádio Regina DAB Praha, tak na svitkový film, poběží to na YouTube, na Silvestra. No a to je tak všecko mimo soutěž. Tak zbytek, takový ty oficiality, to řeknu až po písničce. Teď ani nevyslovuju, jak vidíte, říkám to tak ledabile, protože to ještě neplatí. A platí to Regina DAB Praha všecko. Jo? Tleskat nemusíte, to se ještě nenahrává. To si šetřete, prosím, na potom. Takže můžeme to odpálit, Sandro? Tak od teďka už oficiálně. No to jim řeknu potom. Oni to nevědí, ale že... Jo, takhle. Nedostali signál. Teď nám zahraje Cirkus Problém. Ještě jim netleskejte. Kluci, můžete? Bez zatnutých zubů těžko se dá smát, tak
vypláchni si hubu a začni se svět smak kolebrvat. Nezůstat tak hladný, by zítra pošel, nenarvat si chřtán, že bys nezlenivěl. A tak věčný neklid za krkem vlastní dech, v pořádku neprosit, radši jako cvoglozy pozvek. Tak nebuď tak strašně línej jen, hni svým zadkem a zpívej, já mám svůj den, cirkus problém. Ty máš svůj den, cirkus problém. Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám u zábavného silvestrovského pořadu s názvem Pohádkování. Vítám vás zde v sále v Malostranské besedě, vás u počítačových monitorů na kanále YouTube i vás u rozhlasových přijímačů na rádiu Regina DAB Praha. Ano, ať žije Regina. Přátelé, dnes večer si zahrajeme improvizovanou pohádku, improvizovanou silvestrovou, takže znova. Máme střihače, můžeme si to dovolit, můžeme si dovolit přeřeky i foupaxy. Dnes večer si budeme vyprávět improvizovanou pohádku na vaše divácké téma. Brzy budeme losovat téma, která jste nám napsali, teda aspoň v to doufáme. A celý improvizovaný večer bude protknutý kulturními vložkami. Vložkami, které nacucají přední hvězdy českého hudebního nebe. Celý večer je samozřejmě nejenom silvestrovský, slavnostní, ale také dobročinný. Výtěžek z vašich kapes a našeho vstupného a našich honorářů půjde do kapes a kapsiček dětí z dětského domova Sázava. Můžou si za to koupit propustky. Mohou si za to koupit odpustky, propustky, opušťáky a někdo z nich si za to možná koupí náhradní adoptivní rodiče. Jak s penězi naloží, to už necháme na nich. Mojí sparring partnerkou dnes večer bude paní Helena Štědrá, zaměstnankyně Českého rozhlasu z oddělení mluveného slova. Paní, která se za celý život ke slovu nedostala.
Takže dnes to bude její velká premiéra. Já budu jejím sparring partnerem, mé jméno je Jiří Mariško. Jsem předním hercem divadla na Vinohradech. Skutečně, můžete mě tam vidět vepředu, takhle většinou bývám druhej zleva. A my dva spolu s paní Helenou se vám budeme snažit dnešní večer, pokud možno, zpříjemnit. Než bouchnou špunty, že ano? Tak, dotleskejte si to. Nejenom, že budeme dnes improvizovat na vaše téma, ale vy zároveň v průběhu dnešního večera budete moci zvracet i dějové zvraty. Ano, bude to ve vaší moci, ve vaší režii. My všichni pro děti ze Sázavy, a nejenom pro ty, i pro ty chudáky, kteří dnes večer na Silvestra nemají s kým bouchat špunty, nemají s kým slavit, nebo sedí doma, já nevím, na vozíku, nebo jenom nemohou pít, tak těm všem se budeme snažit dnešního jejich zkaženého Silvestra aspoň trošku rozveselit a zpříjemnit. Další vložku nacucá Bára Poláková a její band. Dobrý večer. Já bych tomu ráda řekla, že zrovna tahle písnička není úplně na rozveselení, ale je o naději. To bych chtěla říct všem, kteří ji uslyší třeba i doma a budou u toho smutní. Tak bych jim to chtěla vzkázat, že jako si můžeme představovat, že skončí vlastně dobře ta písnička, nebo ten příběh. Ruce, dva syny a vlasy se jí po koupání někdy zvlní. Má ostré smítko v pravém oku, dívá se ven. Běží za ní jejich 15 roků, běží za ní jejich 15 roků, běží za ní. Sedí sama a bledá v tramvaji, kde sedí i pán se psem. Všechno je nové, cestou jinou, dívá se ven. Je od rána jeho bývalou ženou, od rána jeho bývalou ženou, od rána je. Už ví, že umí ze sna a že jsou plachá slova nečistná. Chtěla by být ptáček a daleko uletět. Chtěla by být se sebou a jen tak vidět svět. Dva syny a vlasy se jí po koupání někdy zvlní. Má ostré smítko v pravém oku, dívá se ven. Běží za ní jejich 15 roků, běží za ní jeho 15 roků, běží za ní. Už ví, že umí sna, a že jsou plachá slova nečestná. Chtěla by být ptáček a daleko uletět.
chtěla by být se sebou a jen tak vidět svět. Bude druhá písnička, která, díky, která doufám právě i ty, kteří v téhle písničce nenašli tu naději, tak doufám, že v téhle ji najdou. A přijde mi pomoct Káťa Sedláková, kterou určitě znáte, Káťa Sedláková, vokalistka. Ale přijde i takový host, a to je Tomáš Měcháček, který přijde tady na repy. Naučil se s náma tady rapy. Mám ruku třikrát zlomenou, chci bundu koženou, stydím se za svoje chtění, trápím se i tím, co není. Být, nebýt, a když, tak proč a s kým? Sám si sám, vím kam jít mám, nevím. Mám jizvu v srdci ukrytou. Kdo je tady víc než ty? Už chápu lidi s ulitou. Kdo je tady víc než ty? Často si tajně nevěřím. Kdo je tady víc než ty? Stydím se chlubit svým peřím. Kdo je tady víc než ty? Den je tvůj, když účet máš tak klid. Kdo je tady víc než ty? Kdo je tady víc než ty? Dej, co dáš, když účet máš tak žít.
Tak díky. Píseň plnou naděje nám zaspívala Bára Poláková v naději. A odešla tam, kde dává liška dobrou noc. Tak. Na památku Jirky Sováka. Tak, přátelé, nyní se dostáváme k prvnímu hřebu dnešního večera. Nyní poprosím svou asistentku Helenu Štědrou z Českého rozhlasu. Oprava, z Československého rozhlasu. Vy, kteří právě sedíte u svých rozhlasových přijímačů, buďte rádi, že sedíte u nich. To, co slyšíte z reproduktoru, to není smích, to je výsměch. Nic ve zlém. Poprosím tedy Helenu Štědrou, aby mi podala karafu s tématy. V sále sedí 215 diváků, témat máme 15. A na účtenkách EET máme téma dnešní pohádky. A protože jste žena, paní Heleno, budete losovat vy. Připrav se. Hrajem. Helena Štědrá boří svou ruku do skleněné karafy a losuje. Losuje téma, které zní... Budulínek. Fádní. Ale děkujeme za názor a za snahu. To je v azbuce? Ne. Mír všem zadečkům? Ne, krtečkům. Poprask v Čapím hnízdě. Zavání to politikou, je to pořád pro děti. Tak další. Dal bych tomu ještě jednu šanci. Je to podvod, ale to se potom vystříhá. Pardon? To je nebezpečný. Sprosťárna? Nenápadná. O sladké pusince, co mluvila sprostě. Je tam jedno s a měkké i. Já se obávám, že pípači Českého rozhlasu by se upípali. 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 Dál. Tak první skutečně zajímavé téma o bludném špuntu. To zní velice silvestrovsky. Já bych to za sebe bral. Já bych toto také brala, ale ještě bych k tomu něco přibrala. OK. Můžu? No ale teda buď to tvoří pár, nebo o ztraceném špuntu k vaně. Tak to je spíš jenom takový doplňující, ne? Já se obávám, že u tady toho tématu bychom byli docela vypuštěný. O bludném ztraceném špuntu k vaně, to je pořád jedno téma. To je vlastně přídavné jméno, jenom přidané. Ano. No! No, ale teda, přátelé, já nevím, jestli jste všichni byli plně informovaní, že dnešní pořad je v Českém rozhlase, jo? O vousaté panence a malém Šulínovi. Já mám pocit, že zřejmě si myslíte všichni, že silvestrovský pořad má být srandovní, ale já myslím, že písničky Báry Polákové jasně nastavily... A moderace tady Jiřího, že dnešní večer bude především smutný. Jedině to prohodit o malé panence a vousatém Šulinovi. Ale to asi nic nemám neřeší. Pocit, ne, že ne.
jsme tím něco získali. Jako neřeším. O Koblížkovi, tak to dabluje yeah. Bodolínka, to je prostě... Ale o Koblížkovi to je jako to Čapí hnízdo, to je to samý to téma vlastně, prostě... jo. Přátelé, nezlobte se, ale co to máte v hlavách? Co v hlavách? V karafě, co mají? No. Jak alkoholička k rozumu a bohatému manželovi abstinentovi přišla... Vidíš, a psala to žena. Je to takové ženské písmo. Rozum, brada. Až si vůbec vybereme aspoň jedno téma. Tak to pošlem znova mezi lidi, no. To začíná srát. Pardon! Já se omlouvám. Hladový otesánek. Jako rozum, brada, otesánek, to je všecko o Zemanovi, otesánek dál. Je... Když on je neotesánek spíš, viď? Otesánek je pořád hladový. No, to no, a to jak je... šel župan na čundr? Já se županič, jel župan. Jak šel župan na čundr? Na čundr, no, no to je hezký, to je tak nic po ničem. No. Nic proti ničemu teda chci říct. Prosím vás, opravdu, to není ale oni ho mají plnou politický hlavou. Pořad. Jak se stal Miloš Zeman americkým prezidentem? Ty lidi mají z toho rozhlasu úplně vymitou hlavu. Úplně. Takže my si ve finále přečteme úplně všechna témata. Kterak Mareško k uniformě přišel? Myslíš, že to je uniforma? K uniformě přišel? No, k uniformě. No, ale tak to zase bude sebestředný. Já jsem odsouzenec, já mám ten pruhovaný mundur. Že to bude pouze o vás? No. Ne, to ne, to nemůžeme. Z kult osobnosti, ne. Vánoční pneumatično nic nula asociace. Já bych to dneska zabalil a nechal bych hrát písničky. Já myslím, že dneska opravdu ty improvizované pohádky asi nebudou. O třpitivé víle a nahatým Rumcajzovi. Co si představujete pod pojmem humor? Dobře, takže nám zabere větší část pořadu hledání tématu. Bob a Bobek, no, jak originální... Bobek je mrtvej, takže to bych nedělal. Inovativně dva oříšky, no, to dál. Je teda nabídka. Já už to budu brát normálně, prostě přečtem si to všechno. Vánoční hvězda, nuda. To už je dávno po Vánocích dneska. O vyprychaném Nosálovi. No, to by mohlo být. To leda bychom se spářili, víte? Je. Yeah. Já už to odmítám číst. Já to číst taky nebudu. To nechtějte slyšet. O víle análce. Tohle chcete, aby vaše děti slyšeli? Opravdu? K tomu chcete... Dneska chcete... už nikdo neví, co je víla z těch dětí. No. Pohádka o tom, jak se volá do lesa. No, dobře. No, no, dobrý. Popelka. Popelka, no, tak to je o tom Bobkovi, no. Ale to nebudeme rozebírat. Čertovská barča. Ta by mohla být čertovská barča. Jako, dobře, mně se nejvíc líbil ten župan, teda bych pravdu řekl. O třech pivech a třech rumech. No, to je bezvadné. To je proto, že to psali na baru, totiž víte. To není praktické. No, to je hezký. Čertův ohon. No, tak co by ne. Tady vypadá, že je celý příběh. Surikata prchá ze zoologické zahrady. Zamilovala se do českého lva. Jaké bude její prozření, až zjistí, že její vyvolený je pouze herecká cena? Asi nějaký scénárista nebo scénáristka. Je to tady s pointou, no. Ale to bych i, to se mi i celkem... Nechám to na straně. Nechala bych, no. O červeném pavoukovi. A to je moc hezký o červeném pavoukovi. Tak můžeme ho tam dát, samozřejmě ten je dobrý, to je pěkná postava. Spejbla, Hurvínek. To už bylo, vypadá, to je nic prostýho, k tomu není připsanýho, to už je úplně bez emoce. Tak to už jsme na konci, pomalu. No a už je to tady. To je ten, co psal o těch třech rumech. Princ Bajaja. To už bylo. A teď už opravdu je to nechutné. Tři pesárky pro Popelku. To je hezký. Ježišmarja. Mně se teda ty současné modernizace pohádek nelíbí. Ať vy máte taky tu, ne, damu vlastně. Já se to pletu. Tři pesárky pro Popelku, to se mi líbí.
Opravdu, jak si ten večer nastavujete, tak ho budete mít. Já si nejsem jistá, jestli za tohle jste chtěli platit ty peníze sirotci, nesirotci, jo. Jinota, tak dobře. Jak forejtík ke štěstí To je vaše oblíbené téma, to ano. Vím. Takže pryč s ním. O hyperaktivním Lenochodovi. To zní dobře. To zní dobře. Hyperaktivního Lenochoda bych já s dovolením dala stranou. Jakože ano, to dávám stranou. Láska z Hradu, zapomeň vůbec láska. Láska je maximálně v Podhradí v tuto chvíli. Obušku z pytle ven, obávám se, taky že ani toto nepomůže. Lásce z Hradu a jak Káča ke štěstí přišla. No, no fádní. No, dříve tak, nebo dobře. Později, no. Tak jo, takže si to asi... Se nám to samo zredukovalo. To znamená, zbývá mi tady ta surikata, která prchá z té zoologické zahrady. No. Červený pavouk se vám líbil. Ten se mi líbil, protože je taky barevný. Koblíškovi to ne. Hyperaktivní lenochod, ten se tam taky může projít. Ten je dobrý. Vánoční pneumatično, na to nemám. Tak, a tady to už jsou další kapely. A tady kapely. Ten obludném špuntu, ten jo. Se nám líbil. Takže máme, výborně. Prosím vás, takže máme špunt, hyperaktivní lenochod, červený pavouk a ta surikata v iluzích. A ty Zemany já hážu do stoupy. Úplně pryč. Dobře. Láska na Hradě. Tak, už dlouho ne. To máme losování za sebou. A já tedy odcházím. Vy běžte. Ano. Losování máme za sebou. A nyní přichází oblažit nás Štěpán Klouček. Dobrý večer. Zahraju vám dvě písničky. První se jmenuje Hry bez hranic a je od Kláry Suchánkové. A druhá nese název Vlkům, kde Klára napsala text a já hudbu. Tak vám přeju příjemný poslech. Ještě dál vybrují na obzoru, oblaka navlékla do úboru, jak garda poslušných vojáků, nebe jak srovnané do latě. A já tě dokola a já tě pouštím jak desku ploužáků, pouštím tě tak honem upaluj a na mě zapomeň aleluja. Sníh je dnes jenom záplata, krajina je celá dojatá pod tíhou další své ztráty, že by psa nevyhnal. A ty nevrátíš se. Kdyby se někdo ptal, jakou cenu má odstín dálek na bílou stěnu, 130 nocí a nebo víc, všechny jak srovnané do latě, napětě v řadách, co vítaj tě, v soukromé verzi Hry bez hranic, scénář i hudba přejatá, veselá znělka jen záplata, šťastný konec je daleko, krajina je celá na měko, pod tíhou další své ztráty, holuby vracej se. A ty? Nad ránem ještě klepou, na okno matné jako kov, kousky tvých písmen a tvých slov, jak před zvysloňských plískanic. Nad ránem izolepou, jako by někdo do vzduchu nalepil divnou předtuchu a vlci si mě z plných plic.
vzali na paškál, vzali na paškál. A kdo chtěl říct, že bude líp, ten ztratil nit. A kdo chtěl cítit něčí vůni, ten ztratil cit. A kdo chtěl chtít, ten jenom nechtěl odejít. A kdo chtěl vrátit to, co bylo, tak ten šel dál. Nad ránem ani v máji dávno by nebyl lásky čas, když mráz všem růžím zlámal vás, jako by mačkal i kelit. Nad ránem skoro tají zamrzlá ramena mých řek a vítr štípe jako vztek a ty nic nechceš vysvětlit. Pak aby se jeden bál, pak aby se jeden bál. Bál se říct, že bude líp a ztratil nit. Bál se cítit něčí vůni a ztratil cit. Bál se chtít, když jenom nechtěl odejít. Bál se vrátit to, co bylo, a tak šel dál. Nad ránem je mi smutno, zhruba po třetí z cigaret a jedné ze tvých slavných vět a hrozně levném proseku. Z továren na absolutno je slyšet absolutní klid, jen ty si důvod kalamit, z kterých je vlkům do breku. A tak zase začli být, a tak zase začli být. Jak měl bych říct, že bude líp, když ztrácím nit? Jak měl bych cítit tvoji vůni, když ztrácím cit? Jak měl bych chtít, když jenom nechci odejít? A za ty roky už ani nevím, jak ti ublížit. Děkuju a šťastný a nový rok. A nyní už se můžeme pustit do toho, proč jsme přišli. Jakže se jmenuje? Olenochodovi. O hyperaktivním Lenochodovi, o bludném špuntu, o červeném pavoukovu a surikatě, která prchá ze zoologické zahrady, pak se zamiluje do českého lva, pak zjistí, že... No, to tam nějak naflákáme. Tohle nedělejte, ty lidi u těch přijímačů budou zmateny. Oni nebudou vědět, čemu tleskáte. A taky to dost zdržuje. Ano. Pohádku o Lenochodovi vám bude vyprávět Helena Štědrá. Co je? No ne, no tak ježišmarja, to já jenom představu. Pohádku o hyperaktivním Lenochodovi vám bude vyprávět Helena Štědrá, Jiří Mariško, přední herec divadla na Vinohradech. A na piano a zvukové efekty nás doprovodí hudebník Balijského filharmonického orchestru a divadla Demago, pan Hendy Vitanto. O hyperaktivním Lenochodovi. Bylo, nebylo. Za 18 horami
za patero nízkými Tatrami, za šestero vysokými Tatrami stála obrovská, rozsochatá zoologická zahrada. Uprostřed zoologické zahrady bylo několik dveří. Dveře ředitele Boba Bobka a dveře Magdy Slovákové, chovatelky lenochodů. Ředitel Bobek, jako každé ráno, vychází na svou inspekční okružní cestu zahradou. Dále. Dobré ráno, paní Slováková. Dobré ráno, pane řediteli. Slováková, vypadáte, jako by vám ulétly čápy. Jste v pořádku? Tak oni ti čápy nakonec ulétly? To jsem nevěděla. Ano, čápy utekly. Volala Poláková. Volala Poláková, že přenáší. A čápy stále nikde. Jak je to možné, Slováková? Ale já, pane řediteli, mám na starosti pouze lenochody. Ledochody máte, to je pravda, ale víte moc dobře, že nyní suplujete i u čápů. Ach bože, já jsem to asi nepochopila. Pochopila jste to špatně, Slováková. Andrej je na neschopence. O čápy se nyní staráte vy. Ale pane řediteli, vy jste se o tom zmínil tak letmo. Zmínil jsem se o tom letmo, to je sice pravda, ale moc dobře víte, že vy jste nejschopnější z celého kolektivu. Ano, jste pomalejší. Proto se spolu bavíme pouze a jenom o vážných věcech. Ale přesto je to ve vaší kompetenci. Co budeme dělat? Ptáte se mě, Slováková? Podívejte se do manuálu. Vy jste nedostala manuál? Při nástupu jste dostala gumáky a manuál. Ale vy jste mi ho na stůl hodil tak letmo. Jste jedna výmluva vedle druhé, Slováková. Dobrá, pane řediteli, já tedy přijímám zodpovědnost a opouštím tuto místnost a odcházím nastalou situaci řešit. Jak Slováková pravila, tak také udělala. A odcupitala do skladiště manuálu. Hledá v šanonech. Od A, od Agam, přes B. Beran. Beran. Dojde k C. Curikaty. A cvrčci. Až dojde k Č. K šanonu s nápisem Čápy. Žt, žt,
První pravidlo. Čápům podáváme vodu pouze plodovou a octátou. Druhé pravidlo. Čápy nenecháváme bez dozoru. Slováková, že byste nechala čápy bez dozoru? Ne. Vymlouvá se Slováková, ale nos. Nos má měkký. Znamená to tedy, že lže řediteli přímo do očí. Měkký nos a vlhké oči. To je špatná kombinace na pondělní ráno. Čápy jsou fuč, ale k čertu s nimi. V dobách umělého oplodnění nejsou k ničemu. Dobrá Slováková. Pane řediteli, dovolte, abych se obhájila. Prosím. Nenechala jsem čápy bez dozoru. Hlídal je přece náš lenochod Leonard. Spojila jsem jim kotce. Udělala jste správně, ale hnízdo je prázdné a dvě malá křídla tu nejsou. Nabízí se ještě možnost, že hnízdo je prázdné, protože čápy jsou v kotci u Leonarda. Oh! To by možná vysvětlovalo, jak celý problém vznikl. A problémem možná vůbec není. Teď mi spadl zubní kámen ze srdce. Běžte to okamžitě zkontrolovat, ano? Bleskově. A co to povídám? V rámci možností. Odcupitala Slováková zkontrolovat lenochodí kotce. Otevírá pomaličku dveře, ale nezubí se na ní ani čáp, ani jediný z lenochodů. Leonarde? Volá Slováková. Leonarde, kde jsi? Volá marně znovu. Leonarde! Volá už skoro hystericky. Mě mohl opustit po tom všem, co jsem pro tebe za ty roky udělala. Začíná plakat žena, která s lenochodem Leonardem prožila ta nejkrásnější chvíle svého života. Každý večer mu do mléka drtila Lexaurin, aby byl tak pomalý, jak ho milovala. V teplém mléc, jako matka ho kojila Lexaurinovou směsí, aby vytvořila toho nejpomalejšího, nejkrásnějšího lenochoda. Toho nejpomalejšího. Toho nejpomalejšího, jakého kdy měla. S muži už dávno nemá Slováková co dočinění. Všichni jsou rychlí, někteří i bez předehry, ale lenochod. Lenochod byl pokaždé minimálně 8hodinový. Pláče. Pane řediteli? Dále. Prosím. Pane řediteli, nejenže tam nejsou čápy, ano, ale odešli i všichni lenochodi a především Leonard. Co se bude dít, když nemá prášky? Cože? Ano. Co to říkáte? Leonard nemá prášky.
Leonardče nemá prášky. Nemá prášky. Všechny je nechal v kopci. Ani poslední mléko nedopil. To je katastrofa. Proč se to nestalo v oddělení klokanů? Ty si nosí prášky neustále sebou po kapsách, ale lenochod. Odešel bez ledvinky nebo s? Bez. Odešel jen tak, jak ho příroda stvořila. Tak Leonard odešel bez prášků. Střih. Slyšeli jste první díl improvizované pohádky o lenochodovi. Než se dostaneme k druhému dílu, tak své dílo nám zahraje Lucie Šoralová a Neřeš, Zdeněk Břešťál a Beat Sázavský. Dobrý večer. Já šňůrky nepoužívám. Já už jo. No tak my jsme rádi přijali toto pozvání. Jsme rádi tady v tento veselý den mezi váma. My vám zahrajeme takovou starou písničku, kterou kdysi byla pomalá a paní Zuzana Navarová nám řekla, uděláme z toho rompop. Co to děláš? No, uděláme z toho rompop, říkala, a tu píseň, která byla taková baladická, zrychlila. A aby to byl opravdu rompop, tak nás seznámila s paní Věrou Bílou a naučila nás, jak se hraje správně cigánsky na kytaru. To se hraje všechno na lehký doby. Jo? Čím je těžší doba, tak tím víc lehký doby. A vznikla písnička... Vznikla písnička, ve které jsme právě použili kousek jejího textu, to je v té světové řeči, v romštině. A ten slogan zní Ametuhana Jivava, a to znamená, já s tebou žít nebudu. Lalaj, nananaj, nanaj, nanaj. Byla jsi jak posledního tvína, sladká a kránu bolavá. Zanech ty výčitky a špína, říkala jsi, dnešní noc je tvá. Co my dva z lásky vlastně máme, hlubokou však to padá, zdyš. Já říkám kiš, kiš, navrch máš vždycky těžký kámen. A my jsme v koncích čím dál výš. A me tu hana živava jaj, dary, dary, daj. A me tu hana živava jaj, dary, dary, daj. Zítra tě potkám za svým stínem, neznámý známý v tramvaji, v cukrárně kávu s arlekínem, hořká a sladká splývají. Co my dva z lásky vlastně máme, hlubokou šachtou padá, slyš.
já říkám kyš kyš, navrch mám vždycky těžký kámen. A my jsme v koncích čím dál víš. A ame tuha nadživám, a jaj, dary, dary, daj. Ame tuha nadživám, a jaj, dary, dary, daj. Byla jsi jak poslední hud vína, zbývá jen účet zaplatit a jít. Zanech ty výčitky a špína a trapný průchod banalit. Co my dva z lásky vlastně máme? Hlubokou šachtou padá zdviž. Já říkám kyš kyš, navrch mám vždycky těžký kámen. A my jsme v koncích čím dál níž. A me tuha nadživám, a jaj, dary, dary, daj. A me tuha nadživám, a jaj, dary, dary, daj. Navrch mám vždycky těžký kámen. A my jsme v koncích čím dál víš. Navrch mám vždycky těžký kámen. A my jsme koncích čím dál víš. Navrch mám vždycky těžký kámen. A my jsme v koncích laj. Lucie Šorálová. Nerez, Zdeněk Břešťál, Vít Sázavský. A na basu Martin Blažek. Děkujeme moc. Já děkujem chlapcom Nerezákom, Neřežákom, že som si s nimi mohla zaspievať túto pieseň, ktorú milujem asi od svojich 11 rokov. Tak. A teraz pozývam na pódium svoju kapelu La Almu, menovite Miška Mihoka a Miloša Klápšteho. A okrem toho pozývam chlapcov z kapely Cirkus Problém, ktorí nám prídu vypomôcť a zahrajú s nami pieseň, ktorá sa volá Píseň o vřesu, a ktorú som spáchala na... Vlastne zhudobnila som jednu krásnu báseň Víteslava Nezvala. A bola som taká rada, že som našla báseň, ktorú ešte nikto nezhudobnil. Nádhernú báseň. Potom som zistila, že už dvakrát bola zhudobnená. Ale naša je najlepšia. Takže v pohode. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Chci vřes, dnes chci vřes. Rudá růže popálila by mě plamenem. A ta bílá, ta by mě dnes uhodila kamenem, kamenem ledovým, kamenem. Do mých vzlikajících prsou v lese bez nebes, ale já dnes nechci růže, dnes chci vřes. Věnec vřesu na mé paži je můj náramek, pověsím jej na zápraží a zamknu na zámek vyjde. Červánek nad mou zamyšlenou hlavou v lese bez nebes, ale já dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes.
dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Chci vřes. Dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Chci vřes. Dnes chci vřes. Růže přines mi až příště, přines je příště až. Dnes mě vábí vřecoviště, které znáš, věčnost nad ním drží stráž. Jeho hvězdy září láskou v lese bez nebes, ale já dnes nechci růže, dnes chci vřes. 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 Chci vřes. Dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Dnes nechci růže, dnes chci vřes. Chci vřes. Děkuje. Miško, Mihok, Miloš, Klápště a kus cirkusu problém. Děkujeme. V minulém díle jsme viděli. Navštívili jsme zoologickou zahradu, ve které došlo ke vskutku kriminální až detektivní zápletce. Nejpomalejší lenochod z celého chovu, Leonard, opustil bez povolení brány zoologické zahrady. Přímo před nosem chovatelky daleko před nosem chovatelky Slovákové. Ovšem odešel bez svých tišících léků. Odešel v rytmu takřka balkánském. Běží. Neustále se zrychluje. Běží čím dál rychleji. Z lenochoda se tak pomalu stává rychlochod. Hyperrychlochod. Mega hyper turbo rychlochod. Stojí na rozcestí.
Neví, kam se vydat, hledá exit. A to je on. Běží, běží, čím dál rychleji. Za ním dlouhá ohnivá čára a před ním svoboda. Co? Otvírají se před ním brány celého světa. To, co nikdy neviděl. Vysoké domy, rychlá auta, ulice plné billboardů a světel. Svět kolem je tak rychlý, jako on. Pomalu začíná tu rychlost moderní civilizace nasávat. Nasává nozdry. Jo. Tohle je ta rychlost, kterou za celý svůj lenochodí život nepoznal. I já chci být takhle rychlý, pomyslí si. A dodá. A splna hrdla dodá. A dodává. To jsem teda nikdy nečekal, že v tom světě je to takhle zajímavé. Já jsem si tedy myslel, že v zoo mám úplně všechno a teď zjišťuju, že tam naopak nemám vůbec nic. Mě tady prostě všechno zajímá a ty jsi kdo? Policie České republiky, váš občanský průkaz, prosím. Policie České republiky, opakuji. Váš občanský průkaz, prosím. A zhum, zhum, fu. Ovšem majáky zablikají velerychle. Policejní auto se vydává po lenochodích stopách. Jede. Předjíždí, bliká, bliká, stop, stop, stop. Ne, to nejsou vánoční světla, to je policejní stopka. Stop, stop, stop. Ovšem lenochod Leonard se velice rychle zorientoval v nastalé situaci a velice rychle pochopil, že auta se do schodu nedostanou a ta chodí do schodu a ze schodu, do schodu a ze schodu. Posléze pochopí, že nemůže chodit stále do jedněch schodů a do a jenom se stupovat nahoru a dolů. Takže schody vyměňuje, chodí do různých schodů a vchodů. A východu. A záchodu. Neznalý lenochod se svojí naivitou přímo vrozenou běží po eskalátoru, jejich směr jde dolů. Policajt je si toho mechanismu dobře vědom a zná. Zná jej. A počká si pod eskalátorem, dokud k němu lenochod potupně nepřijede zpět. Lenochod skončí na klíně vrchního inspektora. Policie České republiky, váš občanský průkaz, prosím. O, o, a, e, i, a, jo, a tak to bylo. Policie České republiky už není jenom taková ta policie gumových pendreků. Je to policie vybavená. Vybavená Google Translátorem. Takže ještě jednou. A zapíná svůj Google Translátor. Pane komisaři, já tomu vůbec nerozumím. Mě najednou dali do mého kopce, kde jsem vždycky byl sám se svými kamarády. Najednou mi tam dali čápy. A ty čápy mi nasadili brouky do hlavy. A ty brouci v hlavě mi řekli, ať nejím ty prášky, ne nepiju to víko. A tak já jsem se prostě rozhodl. Ne tak rychle. Vaše jméno, prosím? Leonard. Druhové jméno, prosím? Lenochod Leonard. Cože? Lenochod Leonard. Pokus? O podvod.
Doufám, že mi nechcete namluvit, že vy s tak rychlou hubou můžete být lenochodem. Ano, pane komisaři, dovolte, abych vám to vysvětlil. Celou dobu jsem dostával jaksi medikamenty. Tak dost. Sundejte masku, lenochod. Omlouvám se, jsem Surikata Marie. Pane komisaři, jste opravdu dobrý, že jste mě prokoukl. A hned jste poznal, že nejsem muž, ani žádný jiný sameček. Převlékla jsem se do lenochodího kostýmu, protože lenochodí kotce jsou daleko méně zabezpečené než naše surikatí kotce. Ale abyste tomu rozuměl, já jsem prostě musela ven, protože jak tam byly ti čápy a ti čápy nosí miminka, já chci taky miminko. Pane komisaři? Ano. Jsem shodou okolností svobodný. I já jsem zatím svobodná. Moje první žena byla Suva. Mám rád zvířecí typy žen. Takže ty estvary jsou vám známé? Jsou. Jsou skvělý. Pane komisaři, mám problém. Jaký? Miluji někoho jiného. Koho? Lionela. Lionela. Lionela Richieho. Lionel Richie. Nikoho takového v záznamech nemám. Jakou má SPZ-ku? Lololo, a moment. O čem jste se bavili? Skrz mříže. Skrz mříže? Ano, on je zavřený. Lionel Richie je zavřený. Ano. Za napadení chovatele. Ale to je taková dlouhá historka, pane komisaři, kdybych vám to celý vyprávěla, tak byste to pochopil. Lionel v tom byl úplně nevinně, protože ten krotitel do něj prostě šťouchal tyči a to nemá dělat, když do vás někdo bude šťouchat tyči, tak vám to taky bude nepříjemný přece jako každému zvířátku. Ne, já jsem zvyklý, ale on za tou mříží zůstal. On za tu mříž byl za trest uvrhnun. Uvrhnun z výběhun. Moment, zapnu si svůj Google Translátor. Zdá se, že jsem vám nerozuměl jasně. Cože byl? Byl uvrhnun z výběhnun. Google Translátor mi hlásí error. Tak ještě. Jednou byl uvrhnun. Teď už vám rozumím. Jaký je váš vztah k němu? Miluji ho. Rozumím. Toužím po něm. Rozumím. Vždycky, když se na něj dívám skrz mříž, tak si říkám, jaké by to asi bylo. Co? Kdybychom spolu byli. Co? Na svobodě. Jo. A tak si sním, jak já sním. Na svobodě jen tak si letím. A tak si sním, jak já sním. Já vám rozumím. Malá lvíčátko surikáťátka mám. Já vám rozumím. A tak si sním. Já rozumím. A tak si sním. Jsem tam si u toho něco sním. Protože mám často hlad. Ale to je tím, že žaludek malý mám. Tak zásoby si nedělám. Jak já vám rozumím. A často jím ovšem malé porce, proto tak štíhlá jsem. Vy potřebujete hlavně borce.
A tím já jsem. A tím já jsem. Potřebuješ borce. Borce a ne kata. Příslušník VB a surikata. Jak já ti rozumím. Jak já ti rozumím. Věřím vám. Věřím. Udělám pro vás, co bude v mých silách. Moc síly nemám, ano, přiznávám se. Pokouším se myslet na hlas. Rozproudím si mozek. Máte klíče? Klíče? Od vašeho srdce? To asi těžko, miluju Lionela, i když vám věřím. Klíče, jakékoliv klíče. Máte prostě klíče? Ježišmarja, tak máte klíče? Tak snad máte nějaký klíče, ne? Od auta nebo od baráku, musíte mít nějaký klíče. Každý já člověk má klíče. Rozumím. Děkuji. Mám pa klíče. Oh, skvělé, půjčíte mi? Půjčím, jestli zrovna nespí. Pa klíči? Pa klíči, vstávej! Ty jsi vydost od minula, viď? Ale no tak. Ne obtěžuj mě tady před dámou. Na. Je to hořké, nejest to. Ale no tak. On je cvičený. Já mám Liliputy rád. Ano, můj pane. Vzal jsem si ho z dětskýho domova v Sázavě. Budete si přát, pane. Má krycí jméno Krytinář, krycí Krytinář, dobrý, ne? To jsem vymyslel sám. Potřebujete otevřít nějakou tu bránku, pane? Ano, pak klíči, potřebuji. Jsem vám k službám, pane. Vidíte tamhle tu překrásnou dámu s vysokým krkem? Ano, ukažte mi její ščerbinku a já ji pro vás hned otevřu. Štěrbinku říkáte? Nebo nějakou dírku. Dírku říkáte? No, nějaký vhodný otvůrek. Vhodný otvůrek ano, říkáte? Ano, kam bych se mohl zasunout. Ta víla análka vás úplně zblbla, člověče! No, tak to víte, komisaři. To víte, o mě to víte, zasouvání já mám rád. Hezky dovnitř ven, hlavně když to dobře máže. Ano, nesmí to pálit, viď? Proto sebou nosím neustále olejničku. Trošku tam nakapu a jedu. Tam zpátky, dovnitř ven. To je ona. Jo, to je ona. To je slečna Surikatová. Ne, dobrý den, paní Surikatová. Je trošku vylekaná, ne? Nepřijde vám, komisaři? Dělá to dnes poprvé. Mám na to vlítnout hned? Nebo s ní nejdřív chcete mluvit? Já už jsem s ní mluvil, už jsem jí měl dokonce na klíně. Dobrý. Takže slečno Surikatová, toto je můj pomocník, Paklíč. Bude vám od nynějška... Pomoc! Neboj se, Marička, budete trvat jenom chviličku. Au, já se bojím, proboha, komisaři, já jsem vám věřila, pomozte mi, proboha. Ach, ne, ach, bože. Tak už je to hotový. Už? Už ji máte pěkně rozdělanou. Vy jste rychlejší než já, člověč. Ano, jsem rychlý, já se s tím moc nepářu. Počkáme devět... Bavíte olejnička. Ano, s tou vám to vždycky šlo. To je ten trik. Počkáme 9 měsíců, co z toho půjde, nebo půjdeme dál? No,
Víš co? Vy víte nejlíp, pane komisáři, vy vždycky... Ale víte no, nejlíp, tak. No. Víš co, paklíči? No? Počkáme těch 9 měsíců, souhlasíš? No, že mám zalézt zase do boudy. Zalézt do boudy, ale ještě předtím my sem pozvím... Ještě předtím my sem pozvím toho černýho tam vzadu. Co tam vystrkuje tu bradu? Dobře, šéfe. A paklíč přivedl Martina Čarného. Máš? Jdeš tam, ne? OK. No, super, super. Jasně, jasně. Tak dobrý večer. Já mám sklony se hodně vykecávat, já to dneska zkrátím, protože tím stejně akorát zakrývám to, jak jsem nervózní vždycky. Mám pro vás písničku novou, ale to vám může být jedno, protože jste asi ode mě žádnou písničku nikdy neslyšeli. Já to jenom říkám proto, aby kdybych to náhodou zkazil, abyste si řekli, a on taková je nová písnička, tak je to v pořádku. Je to píseň, kterou bych rád věnoval všem ženám v domácnosti, protože si myslím, že si zaslouží podporu od svých rodin, tak no, asi bych to řekl. Já radši přestanu mluvit, protože bych se dostal někam, kam, odkud bych se už nevrátil. A píseň se jmenuje Desperátská. Od rána se motám v kuchyni, muž a děti si stále vychrápávají, jsem hybnou silou této rodiny. Šťastné myšlenky mi zase duši pocuchají. Chtěla bych mít kolťák za pasem a jako černá ruka řádit po prérii, netrápit si hlavu s žádným tupým mamlasem, do srdcí nepřátel zasévat hysterii. Ruce unaveně tančí bolince, vařečka a máslo pod očima, vrásky, celou věčnost čekáš na prince, dokud nezjistíš, jak dopadají zlato vlásky. Chtěla bych být postrach salonu, co se ani po ohnivé vodě neunaví, když propadnu svým zvrhlým démonům, tak mě žádný šerif se svou hvězdou nezastaví. Horká vana láhev vína, chvíle, kdy se zapomíná, já však svojí potlačenou touhou hořím. Bič a klobouk, kabát z kůže, řeč nikdo ti nepomůže, radši zemřu, nežli svoje zbraně složím. Večer přikrade se jako vrah, v posteli cizí tělo a pak insomnie, ta mi šeptá, ať z ní nemám strach, že mě neposílí, ale ani nezabije. Tam, kde slunce v skály zapadá, moje duše nebem volně jako orel krouží, jo, má milá, tak to dopadá, obětuješ těm, co si to nezaslouží. Horká vana láhev vína, chvíle, kdy se zapomíná, já však svojí potlačenou touhou hořím. Vy
křič a klobouk kabát z kůže, křič nikdo ti nepomůže, radši zemřu, nežli svoje zbraně složím. Od rána se motám v kuchyni, naposledy vychutnám si svoji celu, neb k překvapení celé rodiny. Dnes uprchnu já ze spárů svých věznitelů, až si, co se stalo, přeberou. Ach, jak mám ráda tyhle kýčovité konce, ať se tady klidně poserou. Já už mám lístek na vlak do západu slunce. Horká vana láhev, pína chvíle, kdy se zapomíná, já však svojí potlačenou touhou hořím. Bič a klobouk, kabát z kůže, když nikdo ti nepomůže, radši zemřu, než ti svoje zbraně složím. Radši zemřu, než ti svoje zbraně složím. Děkuju. Děkuju. A teď vám rychle ještě zahraju jednu písničku o mém dětství. To je většinou hrozný námět a nápad pro námět a možná, že je, ale já vám ji stejně zahraju. Ona teda má podobné, co jsem zjistil s hrůzou vzadu, podobné akordy jako ta předešlá, takže... Tak. Ať venku svítí slunce, či je chumelenice, on nevytáhne plavky, nenandá rukavice, jen sedí doma a v hlavě havraní mu krouží. Jiné děti si hrají, on však nechce jít středem, proto se radši zamkne v pokoji s Beethovenem. Jen Ludvík totiž chápe, jací, že démoni ho souží. Počítač křiví mu páteř a realitu, proto se v 8 letech podobá trilobitu. Černá je hlavní barvou na jeho koloritu, život je strašně smutný, rekviem za banditu. Má v sobě špínu světa, bojí se včel a holek, nedá se učitelem připoutat na obojek a má tak špatné známky, až písemky jsou studem rudé. Roste pro šibenici a má rád myškulína, v té době ADHD nikoho nezajímá. Ach bože přelaskavý, co z toho chlapce jednou bude. Počítač křiví mu páteř a realitu, proto se v 8 letech podobá trilobitu. Černá je hlavní barvou na jeho koloritu, život je strašně smutný, rekviem za banditu. A jak čas utíkal, tak osekával hrany, tu něco přines mu, tu něčeho se zbavil. A když má trápení, je směšně nostalgický, pak s láskou vzpomíná i na zatřené břízky. Každý den nutí ho prožívat realitu, proto se občas touží podobat trilobitu, mít jenom černou barvu na svém koloritu, z vesela zaspívat si rekviem za banditu. Na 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 na. Děkuju. Děkuju. A na stanici Regina Dab Praha vám zahraje Cirkus Problém.
Chanela. Mrs. Sphinx and Summon Blink, there is so much to see. She squeezes the chunks out of all the snakes, bite them, sell them to Josie. Gravy gal, gravy glen, open gives her gravy hand. To think of an ever snake that's speaking up as of Chanel. She wasted 20, but that's okay. They like the plenty that did it away. She has the love of every fella. When she shakes her, when she starts by a river Nile, boys will take the old sea out and turn into the crocodiles. Every shake in the audience, some mobility. She's amazed that she did fall as of Chanel, as of Chanel, as of Chanel, as of Chanel. Viděl jste to? Viděl. Nejenom cirkus má problém. Problém má i zoologická zahrada. V minulých dílech jste viděli. V zoologické zahradě za 18. horami zmizel chovatelce Slovákové cvičený lenochod Leonard. Záhy se však ukázalo, že pod lenochodí maskou se skrývá zamilovaná surikata. Surikata, která z celého svého srdce miluje tou dobou zavřeného Lionela Richieho. Požádá tedy nedobrovolně o pomoc příslušníka veřejné bezpečnosti, který má ve svém služebním voze zakrstlého paklíče. Paklíč se v raní páře spáří se surikatou, která předstírala lenochoda a po 9 měsících leží surikata na jednom nemocničním pokoji vedle Báry Polákové s bubnem. Leží tam a čekají, až jim popraskají vody. Ale vody ne a ne prasknout, protože i Čapí hnízdo je prázdné. A nemá, kdo by roznášel. I sovy za oknem posměšně houkají. Pane řediteli, povídá Slováková. Nejsem si úplně jistá, jestli 2 červení pavouci
pokračujte. Jsou dostačující kompenzací. Lenochodů. Surika. Lala. A čápu. Jako bychom narazili, a teď to bude hodně plynulé, na bludný špunt. Ano, je to, zdá se. Je to veliký problém, já jsem s těmi pavouky od začátku nesouhlasil. Jejich rudá síť je tak spletitá. Pane řediteli, já jsem se vám chtěla s něčím svěřit. Svěřuje se mu podnapilá Slováková. Já mám posledních pár asi tak 9 měsíců neodbytný pocit. Že moje existence v téhle zoologické zahradě už je naprosto zbytečná a že vytvářím luxus, který si, pane řediteli, nemůžete dovolit. Lívie Slováková se řediteli Bobkovi poprvé za svou kariéru široce otevřela. Má pochybnosti a nízké sebevědomí. Je to žena v letech nevdaná, bezdětná, bezvnučná. Její působení v zoologické zahradě je ohrožené. Je to specialistka skrzevá lenochody s červenými pavouky neměla nikdy, naposledy v SSM, jinak nikdy pražádnou zkušenost. Pane řediteli... Povídá Slováková z oddělení bobrů. Líbím se vám. Vždycky jsem se vás na to chtěla zeptat a dneska jsem konečně našla odvahu. Slováková, já s vámi usínám i vstávám. Líbíte se mi posluchu? Líbíte se mi popachu? Líbíte se mi celá, ale musím se vám s něčím svěřit. Takový cukroužik. Ne. Začínal jsem v oddělení slepíšů, mělo to svůj důvod. Mám vás rád počichu, posluchu, mám vás rád pohmatu, ale vězte, já nikdy skutečně nespatřím vaši tvář. Jsem slepý. Slepý ředitel Bobek. Slepý ředitel s vyvinutým sluchem, kterému ani myš neproklouzla mezi prsty, natož mezi mřížemi. A proto tady mám vás. Jste nejenom moje pravá ruka, jste i mé levé oko. Jsem váš rys ostrovy. Ano. Jste můj rys. Jste můj rys a já i přes vaše poslední pochybení vás miluji.
Neříkejte to prosím u nás doma, žena by se mi nikdy nepodívala do očí. Je sice taky slepá jako já, ale... První rande jsme měli naslepo, ale rozvod naslepo, to bych nesnesl. Slibte mi, Slováková. Slibte mi, že pokud to spolu skutečně budeme dělat, nikdo se o tom nedozví, ano? Pane řediteli. Livie. Bobe. Slíbíš mi to? Půjdeme. Kam? Do toho prázdného kotce? Půjdeme do prázdného kotce, udělám z tebe matku ty země otce. Vrátíme se na místo činu a nebudeme u toho cítit vinu. A šli. Šli a hluboce se v prázdném kotci pomrouskali. A mezi tím v porodní... dva červení pavouci. OK. A mezi tím dva červení pavouci. Vypadalo to ze začátku jako pavouci. Jeden běhá vedle druhého. Spřádají sítě. Ne, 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 ne. Jsou to skutečně pavouci? Kdo je to? Nejsou to jenom rudé ruce ředitele Bobka. Rudé ruce, které jako pavouci běhají po těle Livie Slovákové, ale no tak. Pane řediteli, Bobe, myslím, že tady v kotci nejsme sami. Pane řediteli Bobe, myslím, že tady v kotci nejsme sami. Povídá Slováková s plnými ústy. Plnými ústy jazyka. Na jazyky byla vždycky dobrá, zvlášť na ty cizí. Já jsem tak rád, že teď netrčím v dětském domově. Řekl červený pavouk. No to... I já jsem tak rád, že už netrčíme v tom dětském domově. Povídá ten druhej pavouk. To byla dobrá výměna. Byla, viď? Byla. Co budeme dělat? Rozdělíme si úlohy. Já budu křižák. Ty budeš půlměsíčák, bereš? Beru. Výborně. Budeme štípat? Budeme štípat, budeme slídit. Budeme trápit, budeme mučáčinkovat a budeme kousat. A budeme ty lidi obracet na svoji víru. Já jsem křižák. Já jsem půlměsíčák. Já jsem křižák a nás je víc. Kdy jsi na poceledy četl noviny? Nás půlměsíčáků je víc. Šíříme se Evropou, celým světem a jdeme ve vlnách, protože se množíme co den to 60 milionů vajíček. Nás je víc. My máme hustší síť. Bejvávalo vaše síť je děravá. Křížák si mne osmero rukou. Má je spocené a vlhké. Docházejí mu argumenty. Půlměsíčák naproti tomu stále roste. Jeho sebevědomí, jeho ego se zvedá a přetéká až na křižákovu stranu. Křižáci jsou v ohrožení, je to vymírající druh. Za to půlměsíčákům se daří. Množí se a začínají obklopovat křižáky. A začínají po nich lézt. A začínají je dusit svojí masou. A dostávají křižáky pod svoji hromadu. Je děravnější a děravnější.
Už ani křižák se na své síti neudrží, nemá čaha. Tak co, kamaráde? Odprosíš? Křižák se pokřižuje. Osmkrát. Poprosí Boha, aby se mu aspoň jednou zjevil, nebo aspoň, aby poslal kluka pro Boha. A půlměsíčák dává další nabídku. Pojďme spolupracovat. Bude to pro vás výhodné. V podstatě vám nezbývá jiná možnost. Dobře, pod jedinou podmínkou. Odvolejte Mohameda. Dobře. Může to být místo předseda, ale Ježíš bude předseda, ano? Můžeme se na tom domluvit? Dobře, ale... Ale? Dáte nám všechno. Dáme vám vodu. Voda nestačí. Dobře. Voda je důležitý zdroj, potřebujeme vaše nerostné bohatství, potřebujeme vaše know-how, potřebujeme vaše jídlo a know-how. Potřebujeme vaši pracovní sílu. U nás už nikdo pracovat nechce. Teď jsme na řadě my. Dáme vám vodu s trikem na víno. Dejte nám i ten trik s chlebem a s rybama. Ježiši Kriste. Na straně číslo 666. VINSH2O. Výborně, to mi stačí. Můžeš jít. Ale za 3 dny se vrať. Zasmál se půlměsíčák. Seš dlouhej. Jsem sekáč. Jo, takhle. Víš co? Víš co? Sejdeme se tady za chvíli, musím si něco vyřídit. Ale mě se najust nechce. Povídá křižák. Takže ty jsi křižáček na schválníček. Střihač Českého rozhlasu, střihač Reginy Dab Praha, je křesťan, ten mě jistě pochopí. To se mu to bude krásně stříhat. Krásná dlouhá pauza. Já to vím. Zkrátka, křižák předal vytrženou stránku z Ježíšova manuálu, stránku číslo 666, která z vody víno vytvoří ti, a předal jej půlměsíčákovi jako úplat. Jako smlouvu, předběžnou smlouvu o smlouvě budoucí o tom, že ti dva, křížáci a půlměsíčáci, se spojí a budou spolupracovat. Můžeme se na tom domluvit? Můžeme se na tom domluvit, ale já se potřebuju poradit, takže na chvíli potřebuju pauzu. Abych se poradil s našimi generály. Počkej tady, za chvíli se vrátím. Půlměsíčák loajálně odchází do pavoučího zákulisí. A křižák, protože je vázán smlouvou, musí potupně odejít taky. Ano, vážení diváci, vidíme, že na scénu přichází Tomáš Měcháček. Pravděpodobně bude komerční přestávka. Dobrý večer. Tomáš Měcháček se zdraví s publikem v Malostranské besedě.
Dobrý večer i vy, posluchači Regina Dub Praha. A zdraví se i posluchači Regina Dub Praha. A dále bude pokračovat bez komentáře mého. Děkuji, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Dobrý večer. Jsem se do toho zaplet. Prosím vás, já jsem si, já nevím, kolik je úplně hodin, ale připravil jsem si přípitek. Novoroční. No, z vašich hraných reakcí cítím, že si říkáte, proč další kretén leze na pódium a ani nezahraje a zase bude říkat nějaký ty novoroční přípitky, který jste slyšeli. Proč vůbec leze na scénu? Jak jo? Další? Jak další? No, víš, kolik toho? Dneska je 31. Víš, kolik novoročních proslovů už bylo? Jo, tak to beru. No. Já mám pořád Mikuláše, já se omlouvám. Odchází Mariško dát si cigáru zpátky do zákulisí. Jako i vy, rádio posluchači, si říkáte, proč tenhle Měcháček vůbec leze na scénu, proč vůbec hraje v divných seriálech, reklamách a divných televizních soutěžích. Tuhle otázku jsem si kladl taky. Dlouho. A říkal jsem si, že to nemůže být jenom kvůli narcisismu, exhibicionismu pro peníze. A asi před 4 rokama, před 4 roky... Humor nefungoval. Před 4 rokama i mi to došlo. Já všechno, co dělám, dělám proto, abych dělal svět lepším. Ano, zase vidím z vašich reakcí, že si říkáte, to je opravdu blbý způsob, jak dělat svět lepší, ale věřte mi, už jenom to, že nedělám ve školství nebo ve zdravotnictví, tím dělám svět lepší. V podstatě zachraňuju životy tím, že nedělám ve zdravotnictví. Ale trklo mě to nějak kolem 33 v Kristových letech, no pojď blíž, to je rozumě, vlezli jsme do bubliny, vole. Říkal, já budu dělat jakoby, Měcháček je rozhozen fotoaparátem. A to si říká profesionál. Ne, já jsem si to opravdu tak před 4 rokama ve 33, teď je mi teda 34, jsem si říkal jako, že proč jako chci dělat svět lepší, jo? Proč? A došlo mi to, asi to bude tím věkem, jo, 33, Kristovy leta. Hele, takhle, nechci se srovnávat s Ježíšem, jo, ale průsečíky jsou. Jo, průsečíky jsou, podívejte se, Ježíš taky neviděl svého pravýho tátu, když vyrůstal moc, jo. Když se podíváte do Starého zákona, tak zjistíte, když si to přečtete, že Ježíšův táta byl taky cholerický despota. Nebo když se podíváte na ptakopiska, jo, což víte, co je ptakopisk? To je taková ta krysa s kachním zobákem, ploutvema, bobřím vocasem, co rodí vejce. Takže když se podíváte na ptakopiska, nebo já nevím, na našeho prezidenta, tak je jasný, že Ježíšův táta se občas taky napije a dělá blbiny. Jo. A plus ten věk, jo, taky odložil hoblík a šel dělat svět lepším. No tak tesař, ne? Tak dobře, tak nějaký vole, dláto, nebo já nevím, pilník. Jo, a teda on to nedodělal, ten svět lepším úplně, protože jsme ho ukřižovali a on umřel, ale přežil to. A když odlítal, tak slíbil, že se vrátí. A lidi na důkaz, teda lidi, kteří tomu věřej, tak na důkaz toho vyvraždili miliony lidí, a stavějí velký domy plný vzduchu a křížů a nosejí na krku, na řetízku, kolem krku malý křížky, jo. Což já teda nevím, ale jak říká Bill Hicks, mně to přijde jako kontraproduktivní, jo. Chcete, aby se vrátil někdo, koho ukřižovali a všude stavíte kříže. To je jako ty obrysy dravců na sklené. Si to představte, jo, někde na nebi Bůh říká Ježíšovi. Ježíš, tak už se tam vrať, ne? Podívej se, dal jsem ti první milénium, druhý milénium si taky prosral, teď jsem nechal zvolit Trumpa, tak se vrať a sprav to. A Ježíš povídá, ale tati, já nikam nejdu. Podívej se, teď mi to sotva zarostlo, ty díry nezahrajou ani pro Elišku. A podívej se, tamhle jsou všude kříže, ty vole, tamhle v chrám svatýho Víta, kříž jako kráva, tamhle na kopci nad Mostarem, což je muslimské město, si postavějí Chorvati kříž jako kráva, nikam nejdu. Podívejte se, to je jako kdyby lidi, co věří, já nevím, v demokracii nebo odkaz, pravda a láska, třeba odkaz Jana Palacha, jo, tak lidi, kteří věří v jeho odkaz, by kolem krku na řetízku nosili malý kanistříčky. Jo? Nazdár, kam pálíš kopřivo? Ale na pumpu jako každou neděli, vole.
To je prostě kontraproduktivní. Já samozřejmě nemám na to, abych byl jako se ukřižoval nebo upálil, protože to jsou fakt borci, bez legrace. Ale já mám taky nápad, jak udělat svět lepším. Je to v podstatě taková rada, doporučení, je to velmi jednoduché. Vyžaduje to trošku sebeobětování a je to, prosím vás, jak bych to řekl jako jednoduše, více orálního sexu. Ne, opravdu, viděli jste člověka jako po orálním sexu, šťastný, svět je nejlepší. Jo, takže když, ale pojď pozor, jako nezištnej orální sex, jo, žádný oko za oko, zub za zub, buchta za klobás, ne. Nezištně, takže prosím vás, vy i vy posluchači, dneska večer, až skončej ohňostroje, jo, a vy samozřejmě už budete moci spát, protože skončilo televarieté, anebo až k ránu, pánové, prosím vás, až se dámička vysprchuje, oblíkne se do té zimní kombinézy, protože jste ty okna na té chalupě furt neutěsnil, tak až si vleze pod peřinu, tak šup tam pod peřinu za ní a nezištně, jo. Kdyby řekla ne, Ne. Když řekne po pátý ne, je to ne. Jo? A vy samozřejmě dámy to samý. Pošlete pána do sprchy, protože sám tam nepůjde. Až vyjde, tak ho tam pošlete zpátky, ať to po sobě vytře a sebere si ty hadry, co z něj opadaly cestou do koupelny. Jo? A až si vleze do postele, tak šup pod peřinu a nezištně. A kdyby řekl ne, on neřekne ne. Takže, dámy a pánové, já vám přeju krásný nový orálního sexu plný rok 2017. Děkuju. A nyní vidíme, že na scénu přichází talentovaný mladý kytarista Martin Černý. Já jsem tady vůbec neměl být. Za mnou přišli a řekli mi, že mám zahrát ještě nějakou písničku, protože se jim to hodí. A já se vám přiznám, že ve chvíli, kdy nemám playlist, tak jsem absolutně bezradný a vracím se do primitivního stádia bytí a odtamtud mám jenom jedinou písničku. Je to největší hovadina, kterou jsem kdy napsal, ale já myslím, že to snesete. Bylo mi tenkrát 15 let a hrál jsem v plzeňské kapele The Beton. Píseň se jmenuje... No, mně přišlo prostě, že lidi si holí z bůh darma chlupy na těle, které je jako... Kterým je... Já si totiž myslím, že chlupatý člověk je hezký člověk. Ano, děkuju. A píseň, já to nebudu prodlužovat, píseň se jmenuje Chlupatý rock'n'roll a doufám, že moc neurazím vaši inteligenci. Já mám tak hrozně chlupatý nohy, pro život Tarzana mám asi vlohy. Holit to nebudu na mou věru, jsem přece chlap a tak na to seru. Když se mi stane, že plný jsem žalu, chtěl bych se mazlit a mladá je v tahu. Tak žádné zvířátko nemusím mít, nohu si pohladím a je mi líp. Chlupy budem spolu navždy, dokud nás od sebe nerozdělí smrt. Kdo si holí nohy, ten je vinen z vraždy, má srdce z kamene a ví o lásce prd. Rock'n'roll. Ta moje noha je tak hrozně chlupatá, že ani v zimě nenosím kaťata. Dám jen vzdychají zmámené nádherou, tak moc si oslním, že vždycky zaberou. Jediná věc, co vážně nesvedu, je jezdit na velocipedu. To se pak chlupy mé zamotají dokola, hubu si rozbiju a budu zavolat. Spolu
nás od sebe nerozdělí smrt. Kdo si holí nohy, ten je vinen z vraždy, má srdce z kamene a ví o lásce prd. Děkuju. Děkuju a promiňte. Na shledanou. Na stanici Regina Dub Praha jste slyšeli vousatou píseň o chlupech od Martina Černého. V minulých dílech jste slyšeli za 18 horami, několika nízkými a několika vysokými Tatrami, stojí zoologická zahrada, ze které vzal nohy na ramena lenochod Leonard, ze kterého se postupem času vyklubala surikatí samice, která je hluboce zamilována do Lionela Richieho, který tou dobou tráví svůj volný čas za mřížemi. Surikatice požádá o pomoc příslušníka veřejné bezpečnosti, který povolá ze svého služebního vozu zakrslého paklíče, který se v raných párách spáří ze surikaticí původně převlečenou za lenochoda Leonarda. Mezitím v zoologické zahradě nevidomý ředitel Bobek se stejným způsobem spáří s chovatelkou Slovákovou. V porodnici o několik kilometrů dál leží na jednom pokoji surikata v jiném stavu a Bára Poláková v tom samém jiném stavu. Z důvodu nedostatku čápů obě dvě přenášejí. Přenášejí z pokoje do pokoje a voda ne a ne prasknout. Po těle pářící se chovatelky Slovákové hbitě pobíhají dva červení pavouci. Jeden s křížem a druhý s půl měsícem na zádech. Jsou to odvěcí nepřátelé od podstaty. Ovšem půlměsíčák přichází s vynikajícím návrhem, s návrhem ke spolupráci. Podmíní to ovšem jednou podmínkou. Chce stránku z Ježíšovy kuchařky. Recept na stránce 666, která vyrobit z vody víno, mu je předán do všech jeho osmi nohou. Ze dvou pavouků červených, z křížáka i půlměsíčáka, se za doprovodu chlupatého rock'n'rollu stanou nejlepší přátelé. Domluveno. OK. Čím začnem? No, za nás je hotovo. Víte co? Není to ono. Povídá půlměsíčák Křižákovi. Celá ta staletí jsme o to usilovali a teď, když to máme, tak to není to, co jsme si představovali, že budeme mít. Já nemám žádné příjemné pocity. Musím říct, že mi to nepřátelství vyhovovalo víc než spolupráce. Mně taky. Ale tak přece se nebudeme kousat mezi sebou, vždyť jsme pavouci. Nenecháme to lidem. Byl by to krok zpátky. Byl. Z naší strany. Byl. Ale lidé se nám nepříjemně páří a jsou toho spokojení. Lidé jsou příčinou všeho zla na světě. Vždyť ty čápy vzali čápa. Lidstvo je hanba. Tak, to by se dalo do pavučiny tesat. Na tom se shodneme. Takže jaká uštípat? Vyhladit. Vyhladit? Vyhladit.
dobrá. Kdy začneme teď? Máme tady ty dva. Ty dva těhotný? Myslím tu Slovákovou s tím Bobkem. Jo, ty dva, co to pořád dělají v kotci. Ty dva, na který se celou dobu koukáme, stojíme přímo před nima. Já stojím přímo na nich. Pardon, já taky stojím přímo na nich. Já stojím, já neskákám. Ne, to stojí samo, vy stojíte na tom. Já se vůbec nehýbu. To hýbe se mnou. To se hýbe Bobek. To se hýbe Bobku v zadek. Vy na levé, já na pravé půlce. To mě baví. Taky se mi to líbí. Opojné pocity. Cítím mravenčení od nohou. A od nohou se mu skutečně rozeběhli mravenci. Zrzavý nalevo, černí napravo. Akceleruje nám to? Ano, mně se zdá, že tady někdo brzy bude. Počkáme. Já mám času dost. Já taky. Ale tohle to se normálně nesmí. Co? No tohle. Jak to? V Bibli to píšou. No jo, no, tam to píšou. Víte co, my ten náš Korán ani nečteme. A víte co, Mohameda nikdo neviděl, jak je rok dlouhej. Vám se ten Ježíš aspoň občas někomu zjevuje, jo? S náma Mohamed vůbec nekomunikuje. To byla ta poslední slova před vyvrcholením, která křižák slyšel. Utopil se. A půlměsíčák taky, milé děti. Ovšem dynamický proces, který rozjeli Slováková s Bobkem, skutečně rozhýbal bludný špunt, který konečně vylítl z díry a konečně pustil plodové vody ven. Slováková je konečně plodná. A Surikata s Polákovou se konečně rozrodili. Všechno bylo v očekávání zázraku. Zázraku zrození života, i když ten byl zrozen už před 9 měsíci, de facto. A několik stínů na nebi, to čápy se vrací, aby svými zobáky přestříhly pupeční šňůry. Polákové, čápy se Slovákové, vrací. Bobe, Surikatové, čápy se vrací, Bobe. Vrací se zpátky. A Lenochod Leonardce taky vrací. Promiň. Ne, v pořádku. Ne, to je to, já byl jenom melodramatický. Můžu. Povídej. A Lenochod Leonardce taky vrací. To už je. Zjistil, že v kotci mu bylo nejlépe. Pak a Surikata se taky vrací. I s malými Surikata. Čátkami. Paklíčkami. Lionelovi se to nelíbí. Říká, že to nebylo fér, že u toho nemohl být. Že měl smůlu, že byl zrovna za mřížemi. Ale tak už to s oběťmi bývá, že se cítí jako oběti. Kdykoliv mohl bušit jako lev o mříže a pustili by ho ven. Zoologická zahrada je plnější než kdy dřív. Máme o několik surikaťátek víc. O několik lenochodů víc. Přibyla nám dokonce liška. Liščí mládě. Čerstvé, ještě mokré, ale šťastné.
Mobe, mobe, a máme i malé gorlátko. Ano, i příslušník veřejné bezpečnosti se stal otcem. Sám byl samosprašný. A zoologická zahrada vzkvétá a život bují, protože život vždycky bují. Prostě každý z nás je, jaký je. Je jedinečný. Každý z nás je jedinečný. Každý z nás je jedinečný. Každý z nás. Každý z bez nás. Ohledu, máme-li na zádech kříž anebo půl měsíc. Přesně tak. A každý z nás je dokonalý ve své takovosti. Takový, jací jsme. Takovost je naše pravá přirozenost. Buďme takoví. Nalejme si čistého Ferneta, Livie. Já se ti taky musím přiznat ke své takovosti. Víš, jak jsem byla dlouho sama doma, tak... Bube, já trošku piju. Víš... Já pil do podzimu. Jednou jsem šel pouštět draka a oslepl jsem, napil jsem se přitom. Já piju zase od podzimu. V létě to jakž tak zvládám, to jenom o víkendech, festivaly a tak, ale od podzimu piju denně. Je to moje adaptační strategie na nedostatek slunce. Slunce v duši. Víš, já jsem taky sluníčkářka, ale přes zimu jsem taková stíňářka. My se můžeme báječně doplňovat. Já přišel zrak právě proto, že jsem se podíval prudce do prudkého slunce. Já budu pít v létě po slepu a ty mě budeš vodit, ano? Láska to byla neskutečná. Láska, která přenášela 18 hor, troje nízké, devatery vysoké Tatry. Láska to byla taková, že přenesla celou zoologickou zahradu, která byla plnější než dřív. Přenesla ji až k vám, do vašich rozhlasových přijímačů. Přenesla ji až do studia Reginy Dab Praha. Do studia, ve kterém u svých mikrofonů na klíně sedí Helena Štědroňová. Žena, která se konečně dostala ke slovu. A před ní vinohradský herec, který chtěl skončit na Vinohradech, ale skončil u vína. Jako všichni velcí umělci z Vinohrad. A umělci, kteří nemají se svým angažmá žádné dlouhodobé plány, se svobodně vyjadřují do médií. Je to tak. Střihač Reginy Dab Praha právě brousí své nůžky, aby mladý nadějný umělec měl v pondělí kam nastoupit. Aby jak na nový rok bylo, tak po celý rok. A on se tu s vámi, s rozhlasovými diváky, s Helenou Štědroňovou, tak štědrou, že její štědrost by se dala ždímat. Mohl příští rok setkat zase. Písničku zaspívej. Cirkus problém. Vážení přátelé. Tak
pěkně. Děkujeme. Děkujeme pěkně. Já bych jenom, teď už teda mimo záznam silvestrovský, už za sebe, za Simonu Babčákovou, víte, že to asi odmoderuje Mareško, ty vole. Druhý housle prostě, no tady. Tyhle ty šmejcký moderace zadáče já nedělám. Já bych jenom chtěla říct, že já Jiřího Mareška lovím na improvizaci 6 let. A on mě odmítá. A moje motivace pro dnešní večer bylo... ulovit ho. Takže já doufám, že z vaší tady děkovací reakce by narcistní, egocentrický, sebestředný exhibicionista Jiří Mareško mohl být jasně motivován k nějaké další nové spolupráci. A jelikož ráda používám citová vydírání, protože jsou ošklivá, ale funkční, tak tě tímto Jiří citově vydírám. V Českém rozhlase mě ještě nikdy nikdo o ruku nepožádal. Jsem ráda, že alespoň v něčem jsem v tvém životě první. You scared on your own. The velvet glove guides you home. 'Cause you scared on your own. The velvet glove guides you home. 'Cause you scared on your own. The velvet glove guides you home. 'Cause you scared on your own.
Díky moc. A nyní něco velmi skandálního, dámy a pánové. Pro všechny ty, kteří jednou udělali něco naprosto neslýchaného a nikdy se za to nestyděli. Stealing car and someone's girlfriend, gypsy way to get out. All that broke quite silly glory, nasty words and little fight. No one expected will be different after such a pride. So scared, but what a thrill, left behind me all my things. No glance back, only forward with you next to me. Life would be fucking boring if we don't leave our dreams, even if sometime destroying what not belongs to me. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. Carrying all secrets with us, sweet as a forbidden fruit. Euphoria and sweet as the light, slowly turn to disaster. Some other gypsies wrote as you were any more than cute. Instead of kiss, I got struck by the scandal, just one faster. Oh my gypsy lad, let's run away to France. Oh my gypsy lad, let's run away to France. Oh my gypsy lad, let's run away to France. Oh my gypsy lad, let's run away to France. Got cut with a rotten knife. Everything ruined, we almost met. Shit, we have to return. We both had different dreams, but same passion for this life. And what should many forget is now finally written. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. Oh my gypsy love, let's run away to France. I've shaped it. Oh my gypsy love, let's run away to France. All my gypsy lad, let's run away to France. All my gypsy lad, let's run away to France. All my gypsy lad, let's run away to France. Yes!
dámy a pánové, my vás děkujeme za vaši přízeň, za to, že se to dneska tak krásně sešlo. Byli jsme rádi, že jsme toho mohli být součástí. A poněvadž nastává ten nový věk, tak si to krásně odpočítáme. Co vy na to? Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula! Děkujeme. To je asi konec. Není?
Otáčím koukem, skáncím se do vany s tabakem, zamíchám kus marek, u vany zapalím svíčky, naleju čaj, všem svým problémům řeknu čau. Všedních věcí mám pokrk ze šílet, už bych chtěl. Zůstávat normální šílenství, tu a tam strasti, prýcání, všechny hádky, trable, spory, přední svět pořbí. Kus čistého šílenství nechám teď sobě žít. Když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Zapálím svíčky, naleju čaj, přes svým problémům řeknu čau. Všetní věcí mám pokrk ze šílet, už bych chtěl. Nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblázní. Svět je nejkrásnější, když se člověk trochu zblází. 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 Děkujeme. Děkujeme.